Jmenuji se Kateřina, tohle je moje kolegyně Eva, která řídí, a jsme, kromě toho teda, že jsme kamarádky, tak jsme součástí agentury Eventista, což je eventová a svatební agentura. A protože se kolem nás děje teď spousta zajímavých věcí, tak jsme si řekli, že by bylo fajn natočit pár videí. Co se dneska konkrétně bude dít? Jedeme na křest knihy Evy Chytarian. Budete ji znát určitě pod jiným jménem. Evy Freedom má fashion blog a napsala knihu o svatebních přípravách. My jsme na ten křest pozvaný z jednoho prostého důvodu, protože jsme vlastně Evy organizovali její svatbu. Bylo to v roce 2015, myslím, že se ta svatba docela povedla. Asi vám dám, když tak, dolů do infoboxu link, abyste se podívali na fotky, koho to zajímá. A co bychom ještě řekli? Mně napadá, že když jsme s Evy naposledy mluvili, což je asi 14 dní, tak říkala, že se ke svatbě, ačkoliv už byla vlastně skoro před 2 lety, tak se k ní neustále vrací, neustále se jí dotazují čtenářky a její followeri. Zajímá je ta svatba, líbila se jim a vlastně je to neustále komentovaný téma. Myslím, že je docela zajímavý a pro nás je to velké potěšení dělat svatbu, o které se mluví ještě 2 roky poté. Takže pro tuhle chvíli se s vámi loučíme a uvidíme se zase za chvíli při křtu knížky. Ještě si tam míříme na takovou krátkou schůzku s nevěstou budoucí, která u nás chce udělat svatbu. Jdeme do kavární místo. Se vám za chvilku zase ozveme. Dovolte mi, abych vám představila, i když vy určitě všichni dobře znáte, Evy Chytarian. Jestli měl někdo podle mě svatbu snů, tak to byla ona. A jestli má někdo cit pro to poradit a napsat, já tomu říkám manuál, ono je to takový zprofanovaný slovo, ale pro mě je tahle úžasná knížka manuál na to, jak si tu svatbu užít a nezešílet. Věnuju se hlavně fashion, ale je teda paradoxní, že na blogu nejčtenější článek za celých 7 let byla naše svatba. Tím, že mám ráda estetično, tak jsem vytvořila tady tu knížku, která je průvodce od zásnub až po to slavný ano. A pozor, je to i zároveň kreativní plánovač. Není to jenom knížka, který si přečtete, ale zároveň nevěsty si tam můžou psát poznámky, že ano, už mám šaty, ano, byla jsem na úřadě a jsou tam hrozný paní, ale musím to nějak dát a podobně. Takže není to jenom knížka, je to zároveň takový vlastně zápisník a je to všechno prostě na jednom místě. Jako motru jsem si zvolila Vendu Pizingerovou, a to z toho důvodu, kterou jsem pozvu, protože my jsme měli svatbu úplně ve stejný den, takže pro nás pro obě je ta září takový oblíbený datum a ještě bylo vtipný, že jsme vlastně obě byli Svobodový, takže jsme se dostali svýho jména Svobodový. Já mám Chytarian, ona Pizingerová, obou nám to mrvějí. Já jenom řeknu, proč jsem se vdávala 5. září. Já jsem se tě na to nechtěla, ano, možná vědí. Dobrovolně to řekni, já budu ráda, že to přizná konečně. Já jsem byla asi v minulosti Colombo, takže jsem vyslídila, že tady Eva se bude vdávat 5. září, protože jsem věděla, že veškerý bulvární tisk bude na vaší svatbě za Prahou. Ne, protože jsme hvězdy, protože jsou to naši kamarádi. A že určitě páni fotografové budou pít. Tak jsme zvolili ten termín z bezpečnostních důvodů, protože jsme chtěli si tu svatbu užít, i když naše svatba byla trošku v punkovějším stylu. Nicméně byla taky krásná a doufám, že teda byla moje poslední třetí. Takže ať se to hezky prodává a hlavně ať jsou nevěsty šťastný a manželé taky. Ať je každá svatba podle téhle knížky šťastná. Ať je každá svatba poslední.
noci a nám se konečně podařilo odchytit Evičku, autorku tuhle báječní knížky, kterou ještě zrecenzujeme. Mně se hrozně líbila ta grafika, která tam použitá. Od tebe vím, že to úplně nebylo standardní cesta, že když to třeba našim posluchačkám. Já vlastně, když jsem dostala možnost napsat knížku, tak jinak to strašně nadšlo, protože vůbec téma svateb a organizování tohle mě strašně baví. Chtěla jsem navést ty nevěsty k nějaké jako krásné svatby, ale co jsem věděla, že nechci, aby ta knížka byla vlastně, jakoby, když to řeknu, nevkusná, staromódní. A čo jsem se bála, že když to nebude pod můj režim, tím, že já jsem extrémní estét na tady ty věci, tak jsem se trošku bála. A tím, že jsem si vlastně vyjednala, že mám svou grafičku, kterou jsme měli stejnou vizi, tak jsme došli k tomu, že vlastně jsme měli povolení od nakladatele a udělali jsme opravdu knížku nejen obsahově, troufám si říct kvalitní, ale i jakoby vizuálně. Co bys doporučila budoucím nevěstám? Na co si mají dát pozor? Plánují svatbu a potom při realizaci. Samozřejmě ta svatba je jako náročný proces předtím i během toho a já opravdu si můžu s klidem říct, že co je nejdůležitější, že ta svatební den má být fakt krásný, že ta svatba má být uvolněná, má být příjemná a mají si ty svatební úhody, ten nevěsta si může užít. A jako představa, že bych tam vlastně lítala a řešila věci, přestože bych třeba to měla v hlavě skvěle vymyšlený, měla bych skvělý nápad, tak ta organizace vlastně na místě je nejdůležitější, když se o to stará jakoby někdo druhý. Takže to bych řekla, že je úplně nejdůležitější. Jsme rádi, tím patří. To, aniž by to bylo tady domluvený, tak můžu říct, že jenom trošičku. Bez holek bych to jako nedala. Ale určitě jako i ten, kdo je prostě busy a má totiž spoustu věcí, člověku nedojde. To jsem se tam snažila teda spoustu věcí napsat, vlastně, který třeba nedojde, co má kdy člověk řešit a kdy se rozhodovat a jak se rozhodovat a proč se rozhodovat, ale stejně potom potřebujete někoho, kdo vám to jakoby zrealizuje, takže je to vlastně jakoby ten první krok, který navede ty nevěsty a pak je to jednodušší všechno. A teď se ještě zeptám samotnou knížce, jak dlouho jsi připravovala, jak dlouho jsi psala, co zabralo nejvíc času? Já jsem si, jakoby, už když jsem věděla, že jsme se domluvili na tom tématu knížky, tak jsem si psala neskutečné množství poznámek, co nesmím zapomenout, jakým okruhům se chci věnovat. Vlastně jsem si první sestavila ten obsah, abych věděla, čemu všemu se budu věnovat. A pak jsem psala opravdu celý léto, všechny víkendy jsem tomu věnovala, aby to mělo hlavu patu, protože bylo samozřejmě napsat souvisejí text, který dává hlavu patu a potom, aby to kompletně jako fungovalo dohromady, to bylo jakoby náročné. Velký podporu manžel, protože to určitě chce. Určitě, on teda věděl, že opravdu celý léto, což teda opravdu vyšlo na léto, tak všechny víkendy, kdy jsem neměla nějakou jinou práci, tak jsem prostě věnovala psaní knížky, takže veškerý různý grilovačky musely padnout, protože já jsem prostě psala a potřebovala se soustředit a manžel naštěstí jako mě velkou oporou a pro něj bylo neskutečně jako prostě, že mám možnost psát knížku, takže mě v tom podpořila, prostě nechal mě psát. To je nejdůležitější na celém manželství. Ano, vzájemná podpora. Přesně tak. Děkuju moc. Já děkuju. Hlavu, která usekla tyhle hlavy. Představuji fotografa Jonatánia, který vlastně fotil svatbu Avy a ty fotky, které jsou použity v této knížce, přišla tahle osoba, které se to moc povedlo a jsme rádi, že jsme se to s ním v dlouhé době setkali. Zajímalo by nás, jako, když jste se připravovali, co bylo nejvtipnější, nejzábavnější. Pro mě jako fotografa to bylo velice jenom Lička řekla, ať přijdu v určitou hodinu na určitou adresu. Jsem přišel a mi řekla, že vlastně jdeme fotit vizuály do knížky, která bude celá z mojich fotek, takže wow. Ale fotili jsme vlastně všechny úvody ke kapitolám. Třeba tady tyhle. Tak to se povedlo. Jednoduché vizuály, které díky grafičky, Riny, prostě jsme doladili, tak aby to sedělo. A fotografie už byly hotové ze svatby. V tomhle pro mě to byla velice jednoduchá práce, za to obdivuju dvě holky, které nad tím strávily měsíce času.
Těším se příště. Pokud už někdo koupil knížku, tak určitě nám dejte do komentářů vidět, jak se vám knížka líbí. Stejně tak, pokud byste na nás měli jakoukoliv otázku, ať už se bude týkat knížky nebo vaší svatby, neváhejte, napište nám, určitě rádi se na to podíváme, odpovíme vám a budeme se těšit na jakoukoliv vaší reakci. A my jsme se rozhodli na závěr dnešního dne celou tu akci zhodnotit. Nám se tady moc líbilo, byli jsme rádi, že jsme Avy a jejího manžela Karena po dlouhé době viděli. Jsme rádi, že jsme tu potkali i fotografa Jonatána Jana, kterého jsme taky dlouho neviděli. Potkali jsme tu spoustu zajímavých lidí, byla tady příjemná atmosféra a doufáme, že ten křest tu knihu tak nějak jakoby přivede pozitivně na trh, že se bude dobře prodávat. To aspoň i vy přejem, že nad tím měla spoustu práce a strávila nad tím spoustu energie a asi obětovala i část svého manželského života. takže přejeme knížce hodně zdaru, ať se líbí nevěstám budoucím a doplníš Říkali jsme si, že by bylo fajn udělat tady na tu knížku takovou menší recenzi, takový nahlídnutí pro ty z vás, které uvažujete o tom, že byste si ji případně pořídili. Za nás teda můžu říct, že se nám ta knížka určitě líbí moc. Jsou tam nádherně udělaná, zpracovaná graficky, jsou tam teda přímo použitý fotografie z Aviny svatby, za což jsme hrozně rádi a řekla bych, že ta knížka nemá na českém trhu obdoby, takže určitě ji vřele doporučujeme. Takže mějte se hezky a někdy příště na viděnou.